Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás na svém kanále Chili Farmer. V dnešním videu se budeme věnovat výrobě jednoduchého růstového hnojiva, kterým můžete pohnojit své rostliny. K výrobě tohoto hnojiva budete potřebovat pouze pár krajíců starého chleba, který určitě každý z nás má nějaký doma. Zbyl vám a nemáte pro něj jiné využití, tak proč si z něj nevyrobit hnojivo pro naše rostliny. Na výrobu tohoto hnojiva můžete použít v podstatě skoro každý chléb. Dá se použít toastový, kvasový nebo celozrný. Já tady mám momentálně celozrný chléb, který budu používat na výrobu tohoto hnojiva. Tak, co k tomu budeme potřebovat? Budeme potřebovat k tomu nádobu na uchování našeho hnojiva. Ideálně, aby se dala uzavírat. Odstátou vodu. Nůž. Prkénko. A samozřejmě náš toustový chléb. Tak, toustový chléb si nakrájíme na drobné kostičky. Stačí přibližně takhle. Takhle velké kostičky budou bohatě stačit. Tenhle už je trochu starší, takže se drolí skoro sám. Tak, rychlosti si tady pár nakrájím. Nemusíte to krájet na úplně malé kostičky. To není zas úplně potřeba. Když máte váš chleba nakrájený na drobné kostičky, tak už si ho stačí vložit do naší nádoby. Tak, pěkně ho tam napěchujeme. Ideálně až po okraj. Tak, krása. Tak, a náš chléb zalijeme vodou. Uzavřeme a tuhle směs necháme v chladné místnosti ideálně 24 hodin odležet. Po 24 hodinách bude naše hnojivo vypadat přibližně takhle. Tak, jestli vás zajímá, jak se s ním hnojí, hnedka si to ukážeme, aby jsme jednoduše dostali naše hnojivo, tak budeme potřebovat sedníček a mističku. Tak a hnojivo takhle. Nebude úplně vadit, když vám tam nějaký ten kousek z toho chleba padne, ale určitě by tam nemělo být úplně všechen. Tenhle sedníček moc. Přes tenhle sedníček to teda moc nejde. No, já se pokusím toho dostat ještě trochu. Tak podívejte, takhle nějak to bude vypadat. Tady mám pro příklad rostlinku, kterou jsem se rozhodl, že s ní teda ji pohnojím tímto hnojivem. Jelikož jde o velkou rostlinku, tak to hnojivo nebudu řetit, ale pokud s tím hodláte zalívat menší rostlinky nebo sazeničky, tak určitě doporučuji trochu rozředit s vodou. A trochu myslím, bohužel sebou nemám vodu,
stačí tam nalít menší množství vody. Nemusíte od toho tam lít tolik, není tolik koncentrovaný. Rostlinu jednoduše zalijem. Tak. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a já doufám, že se spolu uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte. Čau!